Nespočet stánků, propagačních materiálů, prezentací i přednášek nabídl návštěvníkům další ročník hradeckého veletrhu cestovního ruchu s názvem Infotour a cykloturistika. Vysoké počty účastníků i vystavovatelů dokazují, že o veletrh je stále zájem. Máme opět více vystavovatelů než loni, takže je to dobré. 16. ročník veletrhu Infotour a cykloturistika a vystavovatelů je přes 105, takže jsme opět narostli od loňských 98. A vystavovatelé jsou z České republiky, ze Slovenska, z Maďarska. Byl tady velvyslanec Slovenska, z Polska, z Maďarska, ze Slovenska. Návštěvníci veletrhu se zajímali také o možnosti, které v rámci cestovního ruchu nabízí největší východočeské město Hradec Králové. Do Hradce Králové samozřejmě lákáme na architekturu, lákáme na kulturní programy, takže tady máme kulturní přehled kalendárium Regina 2015, máme to uspořádáno v materiálu Jarohradci Králové 2015, potom tady na letošním roce na stánku s námi lidé mohou zasoutěžit si, protože město slaví 790. výročí od první písemné zmínky a na našem stánku mohou soutěžit a vyhrát i zajímavé ceny. Vystavovatelé lákali do svých regionů nejrůznějšími způsoby. Nabídky pokrmů, vín, ale také symboly daných lokalit. No tak my do našich Krakonoš lákáme děti, dospělé, na krásu přírodu, kterou tam máme, kterou nikde skoro nenaleznete. Návštěvníci akce si mohli prohlédnout i zakoupit vybavení pro cykloturistiku, nebo se inspirovat, jak například strávit dovolenou na lodi přímo na vodní hladině.